samý svým pařáci asi. No, ale tady je šikovnost, že šikovnost paletí a šikovnost keramiku, před tady se musí jenom smeknout. Jenomže, co bych vám zkrátku do ručku? Jako, nebejt lidí jako jste vy, tak spousta těch věcí úplně zalíkne. Tak si prostě nikdo neuvědomí, jaká to byla, co to bylo za práce, jakože ty keramičky, že s tím ty babičky pracovaly, co je v tom? Velikonoce. Vítáme tady paní Holinovou. A já ještě asi 7 věd vám nedám slovo. A víte, oni ty nejlepší tradice jsou nejlepší inspirací. A to už je jedno, jestli k tomu něco dělat, anebo třeba ještě jako se zapsat do České knihy rekordů nebo vytvářet něco, co s tou tradicí souvisí. Takže my třeba ty Velikonoce máme spojený se spoustou exponátů, které jsou u nás v Muzeu rekordů a kuriozit. Máme třeba nejmenší malované kraslice, které mají 15 mm na výšku. A přitom ta kresba nebo to zdobení přesně odpovídá těm starým lidovým tradicím. Máme tam pomlásku, která má 5 m 83 cm a je upletená klasicky z těch 8 prutů. Robert Zauer, který je toho autorem a tím rekordmanem, tak on musel jeden rok ty pruty zaříznout, aby oni vlastně vypůjčili druhý rok znova a nabrali ještě tu další výšku. Jsou to vlastně takové menší stromky, ty pruty. Ale máme tam třeba největší kraslici z křepelčích vajíček, což je vlastně spletených 335 těch malinkých vejdůnků a vytvořená z toho kraslice, nebo tvar té kraslice. A těch záležitostí kolem Velikonoc existuje mnohem víc. Loni jsme v Biskupicích registrovali rekord což byla nejdelší naplétaná pomlázka. Měla 101 metr a naplétaná znamená, že se to plete vlastně z těch klasických proutků, jako jsme všichni zvyklí. Akorát, že ty proutky mají různou dílku a vždycky, když ta dílka toho jednoho proutku dojde, tak se do toho pletení vloží další proutek a takhle se pořád přidává a přidává. Ten člověk to dělal 14 dní. Já ty údaje vám tady dám na papíře. No a k těm Velikonocům patří samozřejmě i to velikonoční pečení a především ty beránci. A já jenom jako z té dávné historie, vlastně, když přicházelo to jaro, tak to bylo to přechodové období, kdy ty lidi vlastně věřili, že ti bohové, a teď mluvím o době ještě pohanský, přinášejí to jaro a to zlepšení a tu budoucí úrodu. A oni jim děkovali nějakýma obětma a ty oběti, kromě jiného, byly i zvířecí a velice často v těch našich končinách se obětoval beránek. No a tahle ta tradice vlastně, i když to z většiny už nevíme, tak se drží do dneška, i když vlastně už jenom symbolicky, protože to přešlo jako by toho pečeního, aspoň u nás, toho pečeního beránka, jako symbol právě toho, dejme tomu poděkování za ten příchod toho jara. Pak přišlo to křesťanství, trošku jako by to dostalo ten jiný nádech, ale v podstatě ten základ je nějaký takovýhle. No a to už předávám slovo Pepínovi, který s paní Olivou vám představí tu nádheru, která tady je a která je rovněž historická. Já jsem si letos říkal, že v muzeu uděláme velikonoční výstavu jako vždycky, ale protože jsme dělali třeba různě naplejtaní nebo vyvrtávali vajíčka, různé pomlásky a tak podobně, tak jsem pátral po něčem trošku jiném, aby to bylo k Velikonocům, a zároveň, aby to nebylo o vajíčkách, o pomláskách. A podařilo se nám vypátrat zde paní Jaroslavu Holinovou. Tak jsem jí volal, že bychom jako mohli udělat mini výstavu v Muzeu rekordů o beránkách. A s beránkama to jsem si dal, heleďte, jo. Protože to byl krásný, a říkám to v pozitivním slova smyslu, to byl krásný telefonát, ten první. A když trval asi 20 minut, tak paní Holinová se zarazila a říká, heleďte, ještě vás to pořád baví o těch beránkách. Já mám doma tři chlapy a oni vždycky, když jim vyprávím jako dílek 7-10 minut, tak oni už jako říkají, že jsem jako přes ty beránky taková jako praštěná. Mě to fakt hrozně bavilo.
Protože jsem se dozvěděl, že beránci se nejenom pečou, ale taky třeba lisujou z másla. Že formy nejsou jenom takový ty, co člověk má tak jako nakoukaný, keramický a kameninový, ale že jsou i silikonový, sádrový, litinový, plechový. Že se beránci nedělají jenom v Čechách, ale že se dělají i v Rakousku, Francii, Belgii. A že paní Holinová ze všech těchto těch zemí má ty různé formy. Že nejstarší forma, kterou má, je asi z roku 1800. A teď se člověk dozvídá, jak vlastně se to zachovalo, jak se to k ní dostalo. Pak jsme se dokonce domluvili, což vás čeká taky dneska, že na tiskovku nám nějakýho beránka upeče, abyste mohli ochutnat, jak peče profesionálka. No a protože opravdu vás nechci připravit o ten vodopád informací, tak předám slovo paní Holinové, jestli by, tak jak jsme si o tom povídali po telefonech, mohla ve stručnosti říct něco o své sbírce, která, přátelé, v tuto chvíli, a pak si předáme slavnostně certifikát, čítá 368 kusů. A to jsme na sebe vzájemně byli přísní, na její popud tedy, protože do toho celkového počtu kusů jsme nezapočítali, jak bych to řekl, formy. Jejich součástí je beránek, ale je tam i ještě něco okolo. Takže ona z toho celkového počtu, který má, ještě řekla, hele, tady to je forma, ale on ten beránek je jenom tak jako v prostředku. Tak aby někdo neřekl, že švinduje, tak vybereme jenom ty opravdu beránky, beránkový. Takže paní Jaroslava Holinová vám teď řekne něco tady o té kráse, která je před váma. A pak si, když tak budeme povídat dál, jako všetečné zvědavé otázky. No, já si myslím, že my se to oba budeme moc hezky, jak o Velikonocích, tak o formách na beránky, řekl jsi to vlastně za mě. Takže já se přiznám, že jako ano, mám hrozně ráda formy na velikonoční beránky. Nejsou tady teda formy dřevěné, které se používají vlastně na máslo a sýr. Ty jsou momentálně teda v muzeu v Táboře na velikonoční výstavě všechny. Utechlo je opravdu, to bývá zvykem, že nejenom to 3, jakože 3D beránek, ale že tam je prostě relief toho beránka, takže to jsou ty formy, které jsme vyřadili, že opravdu jsme počítali formy, kdy hmotně je tam vlastně beránek, že tam není vlastně vzor toho beránka, protože ty formy samozřejmě, protože mi to nedělá, taky mám samozřejmě doma taky. Jo. Můžu vám trošku pomoct s hovorem a zároveň vskočit ze zvědavou otázkou. Tohle to mi přišlo, když jsem to dělal poprvé, i kdyby to bylo dělaný z kosti, ale to samozřejmě není z kosti. Ne, je to taková hrozně mezi těma ostatníma zdobenýma věcma. To jsou tyhle ty formy, jsou to vlastně formy z Německa a z Rakouska. To se vám jenom zdá, protože vy nevidíte tu druhou stranu. Jo, já když vám ji rozdělám, já jsem schválně některé ty formy nechala jako celku a zadělané a jiný vzor. Mám hrozně ráda formy, nebo mám vlastně hroznou radost formy z chodské keramiky, které mi dělala paní Kodečková a na které jsem byla asi 20 jsme se na tom domlouvali, protože to taky nebylo jednoduché, ona dělala spíš jakože menší věci. Myslím si, že mohlo by vás zajímat třeba tyhle ty dvě formy, které tady vlastně zůstanou na takový malý výstavce přes celý Velikonoce v muzeu. Jsou to vlastně formy, které se teda objevily u nás na Vysočině. Věříme, že jsou tam původem. Jsou z první poloviny 19. století. Jsou i zajímavý vlastně tou karamelovou a takovou tou zelenou glazurou. Podle dostupných informací se ta zelená glazura vlastně v roce 1850 přestala dělat, takže to můžeme nějak tak datovat přiměřeně. Moc ráda mám hrdějovickou keramiku, protože je to taková trošičku srdeční záležitost. A tam vlastně Hrdějovice, přiznám se, že jim držím pěsti, doufám, že dneska ještě jedou, že tam byly nějaký taky problémy. A jinak možná by vás mohly zajímat tyhle ty formy. To vlastně asi jsou nejstarší formy, které tady na tom stole vidíme a datovaly by se tak nějak řeknu na to baroko, prostě začátek Biedermajeru. Jak by to paní Holinová schání? Já vím, že jsme si spolu už o tom povídali, ale jsme to řekli ostatním. Jako vy třeba víte, že někde je forma a teď po ní prahnete a pasete, anebo je to tak, že rozhodíte inzeráty a lidi vědí, že vyklízejí starou půdu a vědí, že Holinová sbírá beránky. No, tak to dneska je to trošičku jednodušší, protože dřív to bylo takový to, prostě vidím obchod,
Akorát tam, jestli tam náhodou není beránek. Jo. Tak nové technologie jsou úplně úžasné. Takže samozřejmě prostě zaplať pánku za internet a za to, že se můžu podívat, co ty starožitník v republice, kde má, co kde se kde objevilo, co kdo prodává. To samý s tím zahraničím. Krásná vlna vlastně do sbírky přišla, když začaly třeba chytlý telefony a lidi vlastně to, co měli doma, tak chtěli nějakým způsobem nabídnout. Takže už to nebyl třeba inzerát anonci, prodám starou formu beránka. Jo? Ale prostě je to vlastně inzerát, kde si hned prohlídnete, jak ta forma vypadá a vidíš okamžitě, víte, jestli tu formu nebo já vím, jestli tu formu mám a nebo nemám. A na to bychom mohli navázat tou krásnou příhodou, jak vám putovala stará forma a málem skončila v popelnici. To se mi moc líbilo. Jo, vy myslíte... Teď, jak jsem mi to říkala, když jo. Ano, měla jsem slíbenou krásnou, ona teda byla taková pro mě hrozně krásná, starou formu. Paní ji dala na inzertní server, takže jsem si ji hned zamluvila, ovšem byla chudák nějaká nemocná, takže jsme se dohadovali vlastně skoro 2 roky, kdy ona ji měla na chalupě, kdy se dostane na chalupu, kdy mi ji prostě přiveze, paní byla od Mladý Boleslavy. A dopadlo to tak, že jsme se domluvili skoro po 2 letech, že teda pošle manžela, pán jí dá vlastně sestře v Praze a syn mi tam vyzvedne. A ještě mi tak jakože hezky napsala, že jsem tak dlouho čekala, že mi teda, že tam u toho byla ještě jedna forma, takže mi tam přidá. No, přidala a syn přivez tak nějak jako formu z 50. let minulého století, tak jakože hezkou formu, kterou jsem sice měla, ale udělám samozřejmě radost, ale nebylo to to, na co jsem tak dlouho čekala. A když jsem obratem telefonovala, jakože teda to není ta forma, že, jsem, že tak jakože obrázek jsem měla schovaný, jsem se na ní těšila. A paní hned kontaktovala Prahu, kontaktovala Švagrovou a Švagrová jí sdělila, že teda něco tak hroznýho mě přece nemohla poslat. Takže to prostě odnese k popelnicím a tu hezkou, tu hezčí, jo, že teda jako synovi předala, protože prostě tam tu hruzu po ní nemůže chtít, aby mi dala. Takže každý na to máme trošičku jiný oči a jiný názor. Já si potřeba říct, že to dobře dopadlo, že jste to stihli si předat. Ano, neskončila popelnici. Ale taky mám to, taky mám třeba podnik, kdy paní vlastně podával inzerát stylem. Já jsem našel u popelnice a snad někomu udělá radost. Jo, takže na druhou stranu je to takový hezký, protože kolikrát vlastně zachráníte to, co by jiné nehodil. Když si vezmete, co to všechno přežilo, nevím, světové války, prostě přežilo to prostě opravdu obrovskou dobu, takže já to pak opatruji jako oko v hlavě, prostě, aby se to nic nestalo. A můžu se při tom opatrování zeptat, kolika z nich jste pekla? Z počátku ze všech. Vždycky jsem získala formu, tak jakože jsem se beránka upekla, abych věděla, jak potom ten beránek vypadá. Třeba tohleto, vlastně ta původní forma, která vlastně pochází z toho kravska, tak on vlastně pak vyjde takový trošičku ze štíhlým krkem, takový zvláštní, taky je moc hezký. Ale pak nějak, když už se to lišilo, v tom reliéfu prostě, že ten tvar už jsem znala, nebo to tak už jsem všechny pekla. Tak ono taky pečte skoro 400 beránků. Ale ne, tak ono, tak když to bavky uděláte, ale to by bylo takový to věřiš, mám zase beránek, takže to... No a to pak máte beránka července, jo, nebo v září, to už pak je... Vlastně jak jste se k tomu dostala, co bylo tím impulzem? Který beránek byl váš první? No, první beránek, já se přiznám, že tady paní redaktorka to typla úplně přesně. Protože první beránek byl vlastně do výbavy, který jsem dostala od maminky a byl to beránek mojí babičky, vlastně její maminky. Takže maminka, když mi schraňovala výbavu, tak jsem v rámci té výbavy dostala vlastně i babičinýho beránka. Který to je? Jo. A musím říct, že to, že pak takový ten další takový docela možná zajímavý impuls byl, že když jsem vlastně přestala tak jakože jenom, že tady je nějaký antik, tady je nějaký starožitnictví, kde zase až tak jsem na tom internetu nehledala. A pak teda jsem měla úraz s kolenem a maminka, že upeče na Velikonoce za mě. A teď jsem jí dávala formy a ona mi říká, hlavně abych ti je nerozbila. Říkám, prosím těbe, hele, všechny, klidně, prostě nic se nestane, ale jenom toho babičinýho ne. No a samozřejmě babičinej beránek jí přimítí vyklouz z ruky a lehce se odštíp.
tak říká, že nic se neděje, ale seženeme. Jo, když mám ho už do dneška, seženeme prostě jinýho. A já jsem vlastně zjistila, že to, co já bych nedala z ruky a to, co je pro mě prostě hrozně hezký, tak lidi docela, samozřejmě jim to nic neříká, s lehkým srdcem to vlastně prodají, jo, nabídnou někomu. Takže to byl takový i velký impuls, kdy jsem vlastně najednou zjišťovala, že a divila jsem se, že to, co já opravdu bych tady schraňuju, nebo já schraňuju a to tak vlastně i kromě různých antiků, starožitnictví a to, a tak vlastně ty jednotlivé litičky dávají na ty insertní portály a prodávají to. Který to je ten babiček? Není tady. Není tady. Ale je to taková, není to vůbec jako zvláštní nebo vzácná forma, je to forma, kterou já nevím, 90% lidí na Mělnicku má a doma, protože je vlastně, když bylo keramo v Kralupech, tak ta forma pochází od samtud. Mm-hmm. Ale co vás přímo, jako, byste si jako u té první formy jste si řekla, je, tohle budu sbírat, anebo prostě jak to vlastně vzniklo, že jste se do toho sběratelství pustili? Zrovna ty beránky. Já se přiznám, že tak nějak prostě samo vím, že první rok, když jsem se vdala, tak jsem narazila vlastně na stánek právě tý kralupský, toho kralupského kerama a tam byly malí beránci, velcí beránci a slepičky a prostě zajíček a různý bábovky. Takže vlastně já jsem hned v začátku domácnosti měla prostě malé formičky, velké formičky a opravdu hrozně se mi to líbilo. Takže to byl opravdu velký nákup. A do zahraničí jste jela pro formikám? Do zahraničí jste jela pro formikál, nebo se dali koupit tady na? Ne, většinou to řeším všechno vlastně přes e-maily, přes internet. Dneska jsou opravdu i v zahraničí ty lidi hrozně vstřícný, když třeba pak zjistí, že je to sběratel. Jo, já se přiznám, že třeba mám jednu dřevěnou formu, škoda, že ji tady teď nemám. A tam třeba se mi stává, že byla starší paní, která jí vlastně byla to forma na máslo, hodně zajímavá, vlastně spod Krkonoší. A ta paní, zřejmě starší paní, když teda jsem jásala, že ji budu mít ve sbírce, tak potom s tou cenou slezla úplně na minimum, že to bylo spíš symbolický, že byla moc ráda, že ještě mi tak jakože hezky vyprávěla, že vlastně ještě její babička, jo, a když bych odhadovala tu paní na nějakých, řeknu, 80 let, že vlastně ještě její babička jako dětem jim vždycky na Velikonoce z toho másla tvarovala beránka a tenkrát samozřejmě lednici neměli, takže prostě ta dřevěná forma se namočila přes noc ve vody, do kýble vytvaroval se beránek a pak zase do té vody zpátky i s tím máslem se to namočilo, tak to vlastně krásně stuhlo a jako děti, že mývali vlastně už, nevím kdy, že krásně ozdobenýho máslovýho beránka. Takže to dostáváte i ze vzpomínkama občas. Takhle, hrozně ráda se vyptávám, u každé formy se vyptávám, ale po jistý době to beru hrozně s rezervou, když jsem zjistila, že mi stejný pán po třetí prodal formu, kde tvrdil, že teda má dědictví po babičce, a tak nějak jsem zjistila, že to není pravda. A tenkrát mě to hrozně mrzí, protože já jsem u každé formy měla popisek, jako co mi kdo v té formě řekl. A já jsem se na toho pána tak hrozně zlobila, že jsem většinu těch zlikvidovala, že říká, já vůbec nemůžu věřit. Prostě on to koupí tadyhle někde prostě na trhu, nebo prostě jo, jsou takový ty bleší, tehdy vetešnictví. Pak to letí na internet a tady s proměnutím hloupý sběratel, co vykládá. Jak měl tadyhle babičku v Pardubicích a jak teda babička samozřejmě prostě. Jo, takže to mě zklamalo, hrozně mě to zklamalo, protože... Mně se ještě líbilo, to je příjem úplně geniální, jak jste říkala o těch máslových beránkách, jo, že nějaká rádoby hospodinka se vás ptala, jak dlouho se ten máslový beránek peče. Což mi přijde úplně geniální, jako, když si představíte, že to máslo nadáte do té formy, šoupnete to do pece a teď čekáte hodinu, dvě a beránek furt nic. Takže to je čirový. Ale ono se to teď rozmáhlo i tady u nás, protože různí řezbáři vlastně už teďko, když je to spíš taková průmyslová verze, jo, ale už jsem to viděla na internetu, že i tady prostě já nevím, na nějakou kohoutka, prostě beránka, který sice moc tak jako, že nebyl, ale že i tady vlastně se ta dřevěná forma dá prostě pořídit. Já ještě bych se chtěl zeptat, že se to pak neteče. Já ještě bych se chtěl zeptat na jednu ryze praktickou věc. My teď připravujeme nový vydání České knihy rekordů. A
Já zpracovávám kapitolu, která je věnovaná sběratelství. A jsem nějak s těma sběratelama v kontaktu. A v podstatě jako největší problém je to rozhodnutí, jak tu sbírku, když už je to nevím, stovky těch kusů, řadit a jak to, pokud to nejsou teda nějaký nálepky, vlastně skladovat. Že? Tak se chci zeptat za první, abyste nám řekla, kde to vlastně máme a co nám to ty ostatní druhá. A druhá věc, jestli to nějakým způsobem řadíte, protože jedno kritérium může být stáří, jedno kritérium může být nějaký teritorium, odkud to je. Podle zemí původu. Jo. I když teda samozřejmě tím, že tady u těch typů forem opravdu převažují ty německy mluvící země, nebo to, ale tam i v tom pohraničí u nás je vidět, že samozřejmě ta migrace, takže taky vlastně já nevím, mám tři formy, které se našly prostě na půdě v českým pohraničí, že byste řekl, že to třeba není od nás forma, ale jo, takže tam je to takový, ale spíš taková ta, jako ten původ podle toho samozřejmě, protože ty formy skoro ze 100% signovaný nejsou. Jo, vlastně bylo to spotřební vlastně zboží, nikoho nenapadlo, že by, já nevím, za sto let někoho zajímalo, kdo to udělal, kdy to udělal. Jo. Takže je to hrozná škoda. Jo, protože spousta věcí a spousta sběratelů má věci, jsou katalogy, že jo, je to prostě datovaný. Je to prostě smapovatelný, kdo to kdy udělal. A tady teda samozřejmě to není. Mám třeba krásnou, vlastně z Českolipska krásnou formu, kde keramička Hera, která už teda samozřejmě po válce zanikla, měla svoje logo, což je hrozně milý keramokralupy, kdyby člověk tam nežil a třeba nevěděl, že to tak, samozřejmě to jsou formy, které jsou po celé republice. Jo. Ale spíš jako od těch pamětníků se dá tak jakože trošičku vyzískat, jako co se kde dělalo. No a výjimkou samozřejmě jsou Hrdějovice, které jedou vlastně, nebo aspoň teda jeli snad do Předlonska. No to toho vystavu, kde to doma vystavujete, prosím vás? Já to vůbec nikde nevystavuji. Vy to máte někde jako složení, jako v nějakém skládku, nebo? Já to mám domácí, protože jsem to měla všude. To znamená v ložnici jakože. Ve vestavných skříních mám doma truhly dřevěných podkroví. Takže ne na objev jako, jo? Není to, je to prostě uložený. A teda to mám ve vestavných skříních ve čtyřech vrstvách vystavený starýma peřinama, takže se tomu hrozně špatně dostává. Musel jste přeslat, než jste jel. Ano, jo. Ale přiznám se, že jsem právě, já jsem něco jakože připravila, vybrala. A když teda moje maminka, která má ráda vlastně ty chodské formy, říká, no ty musíš jít sebou. Říkám, ježiš Marianu, ale které vrstvy jsou, jo. Takže bude takový složitý. To jsme rádi, že si jich pár budeme moct vybrat do muzea, že lidičky, co přijdou o Velikonocích, tak třeba 3, 4, 5, podle toho, kolik se tam vejde. Akorát se přiznám, že zůstaneme teda jako u těch, co jsou české, co jsou tady původem, protože německý mám slíbený do Libiše na výstavu. A ještě bych se prosím vás zeptala na jednu věc, třeba jako filatelisté, že jo, se navzájem znají a teď si tak různě vyměňují a tak. Víte vy o někom, kdo by sbíral beránky nebo keramiku tam, kde byste mohla, jo, i s těma svýma objevama, eventuálně se vám určitě stane, že třeba narazíte na beránka, který ho už doma máte a teď si říkáte, ne, to je škoda zase, ale tohle to vyhodit, takže bych ho někomu přihrála, je to tak? Vůbec ne. Já jsem před několika lety vstoupila do klubu sběratelů Kuriozit, protože jsem tam volala a paní Prokčová z vedení klubu mi řekla, no, my máme adresář, ona mi neřekla, že tam nikdo není s beránkama. Ona to udělala tak jakože šalamounsky a pověděla, no, tak jako přihlašte se, podejte nám přihlášku a třeba tady někoho najdete. No, já si myslím, že věděla, že tam žádný takový blázen není, jo. Takže jsem si myslela, že třeba, ale spíš mě šlo o ty informace, které třeba jsem měla já, že bych někomu z druhého konce republiky řekla, já nevím o tom našem kraji, že vím, co se tam třeba, kde co se té keramičce dělalo. A vlastně ty informace, které tak jakože po kouskách od těch pamětníků získáte, tak samozřejmě ten dotyčnej by měl jiný, takže hlavně prostě výběr, jo, nebo vůbec předání do těch informací, protože je to taková snivá záležitost, prostě, že si říkáte, ten koupíte v Litomyšli od starožitníka beránka a teď přemýšlíte, tak jakože se říkáte, no,
tak jako v tuhle tu dobu, jako že, jo, že by jako dobromila retiková, že by to jako, jo, ještě v tom pekla, jo. Te samozřejmě nevíte, kolika rukama ten beránek prošel a jsem hrozně ráda a šťastná, že to prostě třeba opravdu několik těch desetiletí vydržela. A od retikový tam teda něco máte? No právě, že nemá. Ono je to taková, zachoval se vám vždycky obě dvě ty části formy, nebo se vám taky přihodí, že máte jenom půl beránka a máte vůbec takový zvuk? Samozřejmě, tahle ta forma se našla, ta vlastně nemá vršek, jo, třeba, jo. Tahle ta stará forma taky nemá vršek, my jsme dlouho laborovali tím, jak má, protože potom, já nevím, v tom vlastně dneska už minulém století, ty formy, ta glazura končila vlastně na konci toho reliefu a tady ta glazura nebyla. Jo. Tady vlastně, když ta glazura je celá, tak jsme tak jakože laborovali, jestli ta forma měla víčko, nebo měla druhou polovinu, neměla druhou polovinu. A přiznám se, že zrovna je to 14 dní jsem objevila v Nových Hradech ve starožitnictví vlastně tu samou formu po hodně letech, po té době jsem ji neviděla a má obě poloviny. Jo, takže novým příruskem do sbírky bude prostě ze starožitností z Nových Hradů a tato forma, která má opravdu i ten vršek. Jo, ono vlastně, jo, je to takový, že opravdu i na ty druhé půlce to není glazovaný, takže ten vršek většinou bývá černý. Tadyhle je, já se omlouvám, já se beru ten kapesníček. Jo, v dalším takovým nějakým rozhodnutím, že vlastně nevím, jestli ty formy čistit anebo nečistit. Jo, jestli zachovat vlastně tak, jak byly v nálezovém stavu, anebo se snažit vlastně to, co je natočení, vyčistit. Takže třeba tohle je forma, kterou jsem tak jakože vyčistila, ale zkonstatovala jsem, že se mi spíš líbí ty formy v tom nálezovém stavu, tak jak prostě, samozřejmě. To je ta pravý ruce, že v nálezovém stavu je tam. Ano, tohle to máte nálezový stav, vlastně to jsou dvě poloviny jedné formy. Mm-hmm. Já takže tam schválně vlastně jednu polovinu vyčistila. Hledajte, tady kluci s těma foťákama chtěli zrovna říct, jestli byste nemohla mít nějaký dvě, tři, jako... Tři ne, dvě stačí. A něco možná výraznýho. No, tak jako když se to přenáší, tak jako dá se to podpaží do toho, akorát když mu to nejde jinak v pohodě. Jenom kvůli fotce, jako možná toho bílýho, že to bude dobrý kontrast s tím vaším oblečením. A teď na mě. Teď Teskoma udělala vlastně formu, která hodně připomíná jeden vlastně vzor ze starého kerama. A takže jako opravdu i nový formy se. Máte nějaký sběratelský sen, víte o beránkovi, který kromě té retigovy teda? No, hodně velký. Půjďte si super kladnáš. No, tak jako hodně velký sen mám. Dá se říct, jak třeba vám pomůže, když o tom napíšeme, nebo ne? No tak já mám samozřejmě takový hodně velký sen, že prostě tu sbírku jednou budu mít někde vystavenou, že budu mít takový nějaký hodně malinkatý velikonoční muzeum a že vlastně to nebude zaslaný peřinama a že sbírám starý kapesničky dámský a kraslice a to, a že jsem si říkala, že by se mi takový nějaký malinký. Takže můj manžel někdy v legraci říká, ano, koupíme stodolu. Takže anoncujeme stodolu pro beránky. A taky teda občas doma říkám, že protože beránci jsou podkroví, že propadneme do přízemí, ale... Než to úplně zamluvíme, mohou být ty chvíli i oficiální. My jsme slíbili, že si předáme certifikát na ty vaše krásné beránky. Takže tady mi dovolte, abych vám předal certifikát na vaši sbírku 368 beránků a těšíme se na ty vaše další. Tak tenhle ten máslový beránek, který na té fotce, který ho nevidíte, protože fotka je malá, tak ten je taky originál, protože paní mi pak říkala, že už nikdy jindy víc tu formu nepoužije, protože je stará a vzácná a tím, že se musí máčet v tom dřevě, tak hrozně trpí. Tak ona kvůli nám, aby jsme viděli, že i ty máslové formy fungují, tak udělala tohohle jednoho prťavýho beránka. Myslím, že jsem ho posílal v té tiskové pozvánce.
A už nikdy takový beránek nebude, protože paní Hlinová už tu formu nikdy nebude namáčet. Takhle to starý dřevo to bylo vlastně tak dlouho ve vodě, tak opravdu pak pouštělo třísky. Takže z másově beránka jsem potom lehonce vybrala, teda několika drobonky, ty byly, ale bylo vidět, že vlastně prostě, ačkoliv to původně bylo tvrdé dřevo, takže to prostě už má za sebou něco odžito. Ještě dvě a půl technické otázky. Jestli můžeme se tady ptát, Richarde, civilní vaše povolání a kolik vám je, jestli se to dá myslím. Ono stačí spíš jako kolik let je to od té svatby, od toho prvního roku po svatbě, to, aby jsme věděli, jak dlouho sbíráte. Není to žádný tajemství. Vlastně prvního beránka jsem dostala v 89. roce. Takže příští rok budu 30 let vdaná a je mi 49. A to povolání má nějakou souvislost s pečením nebo s keramikou? Vaše civilní povolání? Vůbec ne. Já jsem původním povoláním stavař a... To se tak stane, že ček. Mám stavební průmyslovku a momentálně se teda spíš věnuju kancelářský práci a učitelství. A opravdu jsem to nestihla. Byla jsem ráda, že... Ukážu ti maminku. Maminku ukážu, maminku máme tady. Maminka je tady, takže to musím...